těla, no. Hmm, ale to je taky o vyrýsování hodně, víš, jako. A teďka dej ty. Musíš asi taky takhle, no. Máš ten beat takhle, jako jo, máš. A taky máš jako náznak, víš, že, hmm. Že jako, že už leze. A taky mám mě tuto stranu, či mi říkal Kuba, právě. No ale ty máš i pěkný tohle, víš, jako. Tak, pojďka něco s těma kozama, jako asi ty za mě. Jo, jako, jako. Tak jsou taky tvrdý, co? Jo. Ještě bych jako měla ruku z boku, nebo se přijdu takhle, jak seš, no. Jo. Jo, je to ruka. To, ale letos už je, jak jsem oni říkal, že letos je není na co šáhnout, tak letos je. Jo, myslíš? Jakože už tam to masa je víc, no. Ale ty kraje, víš, že máš jako, jsou jako dobrý. Jo, no, to cítím hodně a je jakože... Děláš rozpašky? Mhm, hodně, jakože s těžkou váhou. Že před 32-kama nebo... Rozpašky s 32-kama? To je pěkný. Teď tam mají záda, když už jsi takhle, tak jako... Jo, to půjde jakoby vedle tebe. Tak se otočíš. Chce je širší. Jo, takhle je zapředu. Takhle je zapředu, tak. Jako zapředu ještě. Ten poměr mezi pasem je pěkný, no. Ale to mám celkem široký pas právě. To. To já samý, stejný. Taky buď jako trochu ze strany. A přeji, jak by taky vytří. Mám 93 se nedal z toho konce, takže to je jako... A půjde to dopředu a zkus jakoby bejt jakoby za mnou a